Kouzelný duchu zrcadla, pojď ke mně blíž a z hlubin tmy vystup a sám teď zjev se mi mluv. Ukaž mi svou tvář. A paní, nač se ptáš? Zrcadlo ty kouzelné, rci, kdo krásnější je mne. Jsi velmi krásná dnes, jak před lety. Však hle, zde poblíž dívka dlí, která ať šat nekrášlí. Běda je krásnější než ty. Řekni, kdo je to a běda jí. Má černý vlas a tváře vzkvétají, pleť bílá jako sníh. Sněhurka. Zaveď někam v černém lese, kde žije zvěř a ptáci též. Ať lesním kvítím potěší se. Vše splním výsosti. A pak, můj služebníku, ji tam probodneš. Cože výsosti, princeznu? Mlčet! Sic jinak hlavou propadneš. Vím, vaše výsosti. Abys však s prázdnou nevrátil se zpět, chci tady její srdce uvidět. Srdce zaječí, já se odvděčím. Půjdu sama tajně za ní v dokonalém přestrojení, pro žádný mě nepozná. Tak, vyřknu slova kouzelná, jež mé mládí v okamžení nejhrůznějších stáří změní. Peří sov, ať zlou mám moc, ať zošklivým čerň a noc. Ať hlas se podobá smíchu mořských bab. Vlas zbarví do šeda hrůza a jek. Ať uragan žene můj step a bouři čaromoc jež vodí. Tak kouzlo zlé, ať zlo jen plodí. Teď začíná má krutá mst.